čus. Řešili jsme podložky, hardmety, skleněnou a polikarbonátovou a já jsem do toho řešil nový skatey, aby příjemně jezdili. Myška s vyměněnýma skejtama je krásně tichá. Úplně nová myška, ta samá, s originálníma původníma skejtama. A to docela drtí. Fajn, narazil jsem na značku, která se jmenuje Sensory Boost. Sensory Boost je německá firma, která dělá skatey a zároveň jsem docela zásobený, dost jsem si nakoupil dopředu. Zároveň dělají gripy na myšku. Takže něco takového. A něco takového. A něco takového. Pojďme se první podívat, co teda vlastně je, ve kterých baleních fajn, dostanu nálepky, ty mě úplně netlačej, dostanu baleníčko. Baleníčko čeho? Láhop. V tomhle případě tady mám starý skatey z tahleté myšky a ještě druhou sadu nepoužitých skateů. Tohle jsou teflonové skatey, jen tak mezi řečí. Takže dostanu dvě sady skateů na jednu svoji myšku. Což si myslím, že je docela férový, je to docela dobrý. Druhá věc, kterou si u nich můžu objednat, je ten grip. A tady už to mám vypráskaný, takže pojďme na jiný balení. Dostanu mikrovláknový hadra. Tenhle, ten je docela hodně dobrý. Je takový, ne moc hladký, ne moc hrubý, vyhovuje mi i v tom, jak je silný, že to není takový to úplně ultra tenký plátinko, ale dá se s tím něco dělat a dá se to použít. Klidně i na objektiv a podobně, vůbec bych se toho nebál. A tady mám sadu těch extra gripů. Vždycky sejmout ochranu. OK. My zatím sejmat nebudeme. To jsou tlačítka plus na bok myšky plus ještě dostanu placku, kterou si můžu přesně podle sebe vystřihnout a aplikovat, kam já potřebuju. Z hlediska užitnosti myška, která má aplikovaný teflonový skatey, už nějakou dobu tady funguju s to polikarbonátovou podložkou, nemám s tím absolutně žádný problém, zatím to na těch skatech neužralo. V pohodě. Zároveň s tím má aplikovaný ty gripy. Jsou takový gumový, neklouže to. Dokonce tady na té myši samotné je nějaký silikon a ta úprava na tom gripu je víc prokyskluzová, pokud se tak vůbec dá říct, než je samotný silikon na té myšce. Jen tak mezi řeči, takhle vypadá ta myš upravená. A takhle vypadá funglnová, nešáhnutá. Je docela zajímavý, že svýma prackama vyhladíš záda myšky úplně do mrtě. Tady je to matný, hotovo, tady absolutně lesklý. Co já teda cením obecně na těch gripech, je zapření pro malíček. Tady je to krásně fixní. Jo, ta myška, když si potřebuji zhodit malíček dolů, dobrý, zhodím si ho, ale nesklouzává mi ta ruka potom. Co se týká gripu pro tlačítka. Nějak jsem si nevšiml, že by tam byl nějaký extrémní rozdíl, že by mě to řeklo, jo, tohle na těch tlačítkách je přesně to, co potřebuješ, ale je to hrubší. Jo, za ty tlačítka to dokážu takhle zutáhnout. Tady. Tady prostě potom sjedu. Tady to utáhnu. Takže OK, fajn, plní to účel. Co bych řekl, že je must have? tak jsou ty teflony na jakoukoliv myšku si dodat teflonový skatey. Tyhle ty skatey jako, řekněme si takhle, nemusí být špatný, ale jsou hrubší, jsou. A ah, mám pocit normálně, že tu polikarbonátovou myšku musím poškrabat. Jsou méně příjemný. Tady s tím Byť mě spousta lidí řekla, hele brácho, na hraní toto je špatně, víš, FPS, když tam již hodně klouže, máš hodně rychlej pojezd a podobně, tak to není úplně ono. Mm -mm, vůbec. Hle, mě se s tím pracuje neskutečně dobře. Ta myška má, nebo dodává takovej lehčí pocit, je to prostě příjemnější do ruky a jsem s tím, nemusím vynakládat tolik úsilí, abych tou myši pohnul. Takže jako za mě, palec nahoru. Ty gripy... Asi jediný, který bych řekl, že je opravdu funkční a dobrý pro mě, je tenhle ten, tahle ta strana na položení malíčku. Jestli mě nějak ovlivňuje v práci zrovna, já si to radši vypnu, ať si na něco nekliknu, tohle toto. A jestli mám pocit, Jo, tady, tady fakt prostě sjíždím. Tady to mám plně pod kontrolou. Jestli bych měl mít pocit, že na těch tlačítkách samotných ten grip je potřeba. Teoreticky, když budu hrát hru, ve které se hodně otáčím, ve které se hodně hýbu a potřebuji s tou myškou jako hodně pracovat, tak asi ano. Ale mnohem víc cením to, že tu myšku v pohodě udržím. Tady cítím, že jo, není ten uchop tak pevný. Takže ten boční grip, za mě velká paráda ty gripy na tlačítko v tu chluku, kdy máš myšku pod kompletní kontrolou, tak ty gripy na ty tlačítka bych neřekl, že jsou jako úplně must have. A celkově, co je docela zajímavý ještě, co musím nechat, z myšky jsem vyndal baterku, tak i tak, ať to neovlivňuje žádným způsobem porovnání myší. 114 gramů, 116, 2 gramy. A přitom mě ta myška přijde výrazně těžší. Jestli je to kvůli tomu pevnému uchopu nebo kvůli něčemu, je tam o 2 gramy vyšší hmotnost díky těm skateům, ale přijde mě těžší tak minimálně o 10 gramů. Osobně bych řekl, že ty teflony jsou fakt jako must have. Tam je opravdu poznatelný rozdíl v pohybu myši, je tam poznatelná změna i v přesnosti v jednoduchosti manipulace s tou myškou a všechno. Co se týká těch gripů, tam to prostě jako na must have nevidím. Ale zase na druhé straně líbí se mně, že není těžký to sundat, odlepit a já mám tu myšku trošičku víc chráněnou proti mechanickému poškození. Fakt takhle to působí neskutečně lehčí. Přitom je, tam, přitom je tam jenom o 2 gramy rozdíl ve hmotnosti. To je docela zajímavý, tyjo. To je docela velký úlet. Každopádně, hle, spolupráci nemám. Objednával jsem si to přímo u nich z webek. Německo, oni to posílají DHL paketem, mně to semka došlo českou poštou. A spokojenost. Fakt spokojenost. Ještě jednu věc jsem vynechal, ještě jednu věc jsem zapomněl. Bonusový balíček od nich k objednávce. A v té bonusce je kopa kopa, ještě pod sem, ještě tak, super. Kopa různých gripů. Zase, sundat první folii, OK. Pak nalepit na myšku. Mám tady velkou placku, ze které si můžu vystřihnout, co chci. Mám tady malý děbky a další různý malý kousky. Takže mám takový dobrý pocit, že z jejich strany je to velmi dobrý, velmi pozitivní a velmi příjemný přístup. Taková jako péče, Kolik to stojí? Nic, stojí to pakatel. Ale dostaneš to jako Dárek. Víš co takový, takový všimný. Máš díky za objednávku. Tady máš ještě něco. Nejsou to bombony, není to nějaká čokoládička, je to něco užitečného, co se ti hodí, co jsi objednal. A máš k tomu ještě takovýhle doplněk. Jako za mě, za mě dobrý fajn a no. Já jsem ty senzory boost našel na Amazonu, protože byli jediní, kdo ještě prodával teflonový skatey pro G604, která už se raketu dlouho nevyrábí. Ale já mám ještě tři, nebo dohromady mám tři. Dvě ještě nový, nevybalený, nepoužitý. teď mě do komentářů vyvědět, jestli používáte nějaký skates replacements, nebo jestli uh, jedete na tom základu. Tak Takhle za tom polikarbonátu je to hrozný zvuk prostě. A potom, jak si svoji myšku tuningujete, jestli vůbec něco a tak dále, a tak dále. Jinak přijďte za náma live na stream na Twitch, na YouTube, dejte odběr, like, sdílejte tohleto video, budu za to obrovský moc rád a čekněte mi kofi. Já se s váma loučím. Buďte v pohodě, zdraví a rozmazlujte se. Čau, čau, čau.